líhá kvůli ní, je v duši líhá kvůli nám, se říká máma. Kvůli ní se tak stýská, kvůli nám naše máma v růži spí. Thank you.
nesnáší právě. To je K2, Martine. A já vám, kluci, děkuji, že jste mě sem vzali. To bude dobré, ho? To je značku od Knorru. To je dílo. Druhý výškový tábor na Bruzyho žebro. Celkem slušný hřbitov. Tak teď to vypadá, že jedinej nedělám zase. Kem číslo 2. Ten dva stojí. Tonička mě litovala dneska. Tonička omačka. Můžeme jít na dva vařiče. Jo. Tak nasadíme naše varíky. I ten, co nikdy nic nedělá, dneska pracuje.
Takže stěhujeme kemp číslo 2 z výšky 6300 metrů na Broad Peaku někam k 7000. Smrdí? No smrdí, jsou takový otlačenec. Tak tohle je všechno, co nás bylo z třetího výškového tábora na Broad Peaku. Наши машины, какими здесь станут пустыми пути, как будут без нас одиноки вершины, какими здесь станут пустыми пути, как будут без нас одиноки вершины. Mrtvoly zapáchající ve staru. Myslím, že byl první, co umře na teplou voda. Thank you.
Martin, it is lunch, sir. Today, this is... Tady týhletý dobrotě říkáme Pamela Anderson. To je ona. A říká se jí to naše jediná radost tady. Energetická krize zažehnána. Tohle je první den našeho pokusu o vrchol K2. Od doby, co jsme vylezli nahoru na Broad Peak a vrátili se, tak vlastně bylo neustále krásně, bez větří, bez snížení. No a teď je takhle, jak je. Sračky, sračky, sračky. Jdeme do dvojky, vidím to tak, že zítra budeme asi celý den ve dvojce čekat, co se z toho vyvine.